building the house when we were born to burn! OK, dobrý den, já jsem Andyza a vítám vás u druhého dílu ze série Andyza dobývá Středozem, a.k.a. ze hry The Lord of the Rings, the Battle for Middle Earth 2, návrat. A se ještě napiju a jdem pokračovat samozřejmě v této bitvě na život a na smrt, aby jsme jim toto trošku tady poničili. A tamhle jde Bobr, který nám chce asi zavařit trošku a tady nám někdo zabíjí. Pomoc, umřete, to jsem nechtěl. Umřete, tak, neumři, ale tohle to nevypadá dobře. Tak, mrtvý na jednu ránu, mrtvý. Tak, ještě tyhle ty si vezmem a jdem opět do boje, protože nejlepší obrana je dobrý útok. A vrhneme se do boje, aby jsme jim to tam ještě trošku poničili a rovnou si vezmeme koňáky, kde mě zničili tu koňovku. Víte co? Asi jo. Ale to ne, nebo jsem si ji vůbec nestavěl. Paměť jako hovadu Andyzabe. Jo, vezmeme si tadyhle hobitky. Hobitky si vezmeme a hobity. Přivolání hobitích spojenců, takže jo. Takže budeme mít pod sebou hobity, což je dobrý, lepší něco než nic. A jdem je trošku tam pozabět. Dvě jednotky není moc, ale furt lepší to. A tady je nějaký pes. Pěkný pes. No. Enemy is here. Takže jo. Dech moc ne na nás. Na naší tu. Tady. Sestřelte to. Tak. Ještě to sestřelte. Tak. Tak. Tím znič tohleto. Ty vole, ty mě docela rasí. Kurník. To jsem nečekal, tohle jsem nečekal. Kurník, šopa. Kurník. Ale ne, on je rychle docela mrtvej. Výtečně je mrtvej, je po něm, takže teď všichni na ně. Po těleti už je. Tak, už je to skoro mrtvý. Ještě to vydržte, zničte to. Ty vole. No nic, máme tohleto a jdem je ještě porasit. Tak. Na ně, hobiti, na ně. Trošku je zdržíme, tady se trošku připravíme. A trošku bychom si měli začít vylepšovat naše krásné zbroje. A to dost rychle, no nic. No, můžete mi říct. Tak trošku je poničte. Ty, běž sem. Rychle. Rychle, dobře se to vyvíjí. Výtečně. Tady. Tak.
Vysvětlím tohleto a tohleto a ještě tam běž, a ještě tam běž. Tak. Všechny je tam pošlem, není to moc strategicky myšleno, ale prostě aby jsme trošku měli času, aby jsme získali čas, protože čas je pro nás teď velmi, velmi, velmi důležitý. Ještě tady si postavíme, máme peníze na tu, na koňárnu. Nemáme peníze na koňárnu. Ty si jen tohleto, a ještě je tam pošleme. Hobitci bojují statečně. A už je, už jsou tam skoro jednotky, jednotky mého, mého, tak. Tak, no. Ještě tady. Tak. Tak. Výtečně, ty běž na tyhle ty. Vypište na tyhle ty, tak. Běž na ni, běž na ni. Tak. No. Výtečně, výtečně, výtečně. Tak jo. Tak, no a už jim to tam pomalu můžeme jít rasit. Je tam ještě jedna jednotka. Tak. Tak, a vyběžte sem. Ty běž, vyběžte sem tohleto zničit. Běž. Tak. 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 Ne, vy tu zůstaňte, vy tu zůstaňte. Tak. No, tak. Tak, teď jsem trošku zamlklý, pardon, ale já jsem trošku zamyšlený, no nic. Jdem na tohleto, musíte to pochopit, když je to strategie, tak prostě člověk musí u toho přemýšlet, takže já se za to omlouvám. Omlouvám se za to velice. A teď vy běžte na tyhle ty dva, nechci říkat co. A rychle si tam ještě přivoláme to, bombadila. Tak. Tak. Tak, no. Uj. Vyběžte tam, samozřejmě, vyběžte tam. Tak. Potřebuji další vojáky. Tak. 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 Aha. Vy jste nezaměstnaný, tak běžte na ně. Tak, Tom Bombadil se tady postará o tyhle ty hajzly. Tak, pojď. Tak, výtečně. A teď vy se tam nějak popete.
Takže to by bylo... vezmu si... tohleto. Tak. Už to budou i dokonce dvě moje jednotky. Vidíte na tyhle ty. Bombadil už nám zmizel z dosahu. A vidíte na tyhle ty. Tohleto potřebuje tohleto a vyběžte sem taky pro jistotu. Je to těžké, je to těžké. Tak. A všichni na tohleto, všichni. Tak. Vy tam běžte taky. No. Takže tak. Dneska možná i dohrajeme toto. Ale ještě uvidíme, jak se to bude vyvíjet. Takže jo. A právě se nám stalo toto. Ještě nemůžeme mít tak předvání. Tak uděláme toto. A tak. Bude to ještě bitva. Já nemůžu točit více jak dvě videa, já jinak pak už jsem vykecanej takovej. Takže tak. Za den samozřejmě, za den. A běžte sem rychle. Tak taky. A víšte sem zabít tyhle cty. Tak jo. Výtečně. A tady jsme vezmeme gondorský vojáky. A už by to chtělo jakože zničit tu pevnost. Z důvodu to, aby to nezničilo nás. Takže tak, no, takže tak. Vyzničte tohle to teď trošku jsem zakýval s sluchátkama. No. A tak, no. Vezmu si váky, a vyběžte sem s dovolením. Výtečně, vypadá to dobře pro nás. Samozřejmě nemáme dost peněz, tak ještě tohleto. Tak. Musím být vytrvalý a zabili Froda, ale Smíšek furt žije. Kde jsi, Smíšku? Kde se flákáš? Tak jo. Takže jo. Teď tyhle ty pošleme ještě sem. Tak. No. Já fakt nemůžu točit více jak dvě videa denně, prostě. To nejde. Jsem pak už vykecený. Nevím, co kecat. Tak. Zničte. Tak. Tady už mi umírají, ale tyhle ty už tam běží.
už tam běží výtečně a já bych potřeboval víc vojáků. Chce to víc vojáků a chce to být vytrvale bojovat až do posledního dechu tady bojovat. Aha. No tak, běžte, já potřebuji zničit už tu pevnost, už potřebuji zničit, ona už je skoro zničená. Tak, tady zničit ty pavouky. Ještě ty pavouci. Tak. Jedny tyhle. Ty pavouci v saku. Jsou na hovno úplně. Jinak to nemůžu říct. Jsou takový zákeřní strašní. To není možný. Úplně ničí všechny vojáky. Není možný. Tak už to znič. Anebože. Strašní nervy jsou. Já jim zničím tu. Pevnost už bude stačit jenom zničit tohleto a budu mít vyhráno. Takže tak. Niče, to těžký už to skoro je. Jo. Výtečně. Tak, teď zničit tohleto a bude vyhráno. Tak jo. Budem se s tím párat. Aha. Ještě. Zvítězil jsi. Výborně. Takže já doufám, že se vám tato bitva líbila. Pokud ano, prosím dejte like, koment a odběr. A uvidíme se i u dalších videí. Takže naschledanou.